Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Přečteme si první zadání. Lucie by ráda koupila mamince 10 červených tulipánů a 6 žlutých tulipánů. Tak, teď máme spočítat. Než se dáme do počítání, znázorníme 10 červených tulipánů. Znázorním jako 10 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oddělím desítku. A k tomu šest žlutých to jsou jiné tulipány, jiná kolečka, šest plných koleček. Jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté. Mám utvořit otázku, na co se mohu zeptat. Už vím, Lucie by ráda. Kolik tulipánů by ráda koupila Lucie, mamince, celkem dohromady? Jak to vypočítám? 10. Červených plus 6. Žlutých rovná se 10 plus 6 rovná se 16. Odpovím: Lucie by ráda koupila mamince celkem 16 tulipánů. Bezva. Druhou úlohu přečteme. Barča by ráda. Koupila mamince 10 červených tulipánů a 7 žlutých tulipánů. Před počítáním nejdříve znázornění: 10 červených prázdnými kolečky, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7 žlutých plnými kolečky: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Nesmíme zapomenout na otázku, kolik tulipánů by ráda koupila barča mamince. Tak a nyní příklad, to počítání 10 plus 7 rovná se kolik? Ano, správně, 17. A nyní odpověď, barča by ráda koupila 17 tulipánů. Další tři Zkuste sami, takže nejdříve přečtete, potom znázornění, nezapomeňte na otázku, potom spočítáte pomocí příkladu a když už jste si utvořili otázku, nezapomeňte na odpověď. Rozumíte? Já si myslím, že ano, dejte se do práce.